Vítám vás u dalšího videa z Brawl Stars. Dneska tady máme další speciální video a speciálně je tím, že dneska upgradenu svého prvního brawlera na max. V druhé části videa se zahrajeme s Jeanem, což je nejnovější brawler, který jsem dostal. Dostal jsem ho v minulém openingu. Všechno se samozřejmě povedlo natočit a vzniklo z toho úplně skvělý video, takže pokud jsi ještě neviděl, koukni se tady někde nahoře na kartu. Hej, jako to co děláte v poslední době, jako myslíte to vážně? Třeba ty lajky, jako nejste trošku fakt jako... Bože. Pokud pod tohle video nasolíte 10 000 lajků, tak... vám určitě padne legenda v příštím boxíku. Takže mi kopněte like pod tohle video, přihlašte mi odběr, pokud ještě nemáte, protože jsem zjistil, že velká většina z vás kouká na moje videa, aniž by měla přihlášený odběr. Proč? Jako... hej... stejně na ty videa čumíš. A nebude snaží se sem vracet přes subbox? Bude, jo? Já vím, že bude. Takže naběhni dolů, přihlaš mi odběr a udělej svůj den ještě krásnější. Dneska jsem taky plně vybavený, jelikož mám na sobě svoje nádherný tričko, svůj nádherný náramek. A pokud by si taky chtěl mít Oggyho merch na sobě, tak nezapomeň čeknout první odkaz v popisku a nebo tady nahoře kartu. Šup, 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 zase zdržuju, jdeme do hry. Já mám takovou chuť, ty vole, koupit si gemy a koupit si Leona. Leon za 350 gemů? Já nevím, mě se zdá docela jako v pohodě. 220 powerpointů za 39 gemů, to je taky velice krásný. 40 free token doublerů, a jsou moje. A pak už tady nevidím vůbec nic zajímavého. Asi taky z toho důvodu, že už nemám žádný gemy. Gemy sice nemám, ale goldu mám opravdu požehnaně. Pokud si pamatujete konec minulého videa, tak jsem to useknul s tím, že upgradeování brawlerů a celkově tadyhle z toho upgradeování mýho účtu si necháme do dalšího videa. To další video je tady. Takže jdeme utratit mých 2010 goldů. A věřte mi, nebude to vůbec těžký. Protože tady máme Spikea, mýho prvního brawlera a zároveň mýho jediného legendárního brawlera, který už jde na Power 9. 1250 goldů, konfirmnu to, a právě se mi odemknula Star Power, nebo spíš možnost získání Star Power. Pokud nevíte, co Star Power je, je to takovej vlastně poslední získatelný upgrade na vašeho brawlera v moment, kdy ho dáte na devítku. Tak Star Power padá z čestek a každý brawler má svoji unikátní Star Power. Nedá se nějak aktivovat, běží jakoby na pozadí toho brawlera. Někdo má třeba to, že se pohybuje rychlejc, někomu se zase rychlejc doplňuje život, někdo dává větší damage. Každý brawler má svoji speciální funkci. Například můj Spike, a to zapříčiní to, že v moment, kdy Spike použije svoji superabilitku, což je takový to, jak nahází všude kaktusy a vytvoří se taková bodlinková zóna, tak pokud se v ní bude pohybovat, opakuju, pokud to dobře chápu, tak se mu bude přičítat 500 životů za sekundu, což je taková jakási chvilková healovací tureta, to se mi zdá velice fajn. A nebo si ta Star Power vytvoří svoji vlastní zónu, která ho bude healovat, ale spíš si myslím, že to bude teda platit na tu superabilitku. Ta má totiž taky takovou svoji zónu. Polemizovat o tom můžeme, já bych si jedině přál, aby mi ta Star Power padla z čestky. Teďka vám ještě ukážu, když totiž jdete do shopu a rozkliknete si čestku, jako například já si tady rozkliknu Megabox, tak tam je procentuální šance. Procentuální šance na PowerPointy, na coiny, na Red Brawlera necelý 3%, na Super Red Brawlera 1%, na Epic Brawlera 0,5%, mytickýho 0,25%, legendárního 0,0336%. To je sakra hodně málo, obzvlášť potom, co jsem dostal novýho brawlera, tak se mi ty šance zase trošku snížily. A potom je tady šance na Star Power. Mám pocit, že to číslo je konstantní, mám pocit, že se nehejbe. A je to 1%, což je docela v pohodě šance, protože je to šance stejně vysoká jako na získání Super Rare Brawlera a získání Super Rare Brawlera není opravdu nic těžkého. Mám tady jednu čestku a já jsem si jistý, že z té jedné čestky mi padne Star Power na Spikea. Jdeme to odkliknout. 16 coinů, 6 powerpointů na Bulla a 8 powerpointů na Poka. Teď tam bude ta Star Power. Ne, tak teď tam bude. Ne, tak ne. Samozřejmě, já jsem moc dobře věděl, že tam nebude. To by bylo hodně lehký. Vypadá to tak brutálně hustě, když je tady Spike, Power 9 a pod tím je takový ten, já nevím, ono to vypadá jak motýlek, jo, tak je tam ten slot na tu super abilitku, na tu Star Power. Fakt se mega těším, až mi padne. Mám 22 z 26 brawlerů a pořád prostě, vy si říkáte, ty vole, Oggy, ty máš sbírku jako prase, ale já si zase říkám, pořád mi chybí 4 brawleři a to je docela jako hodně. Mám tady spoustu věcí, které ještě můžu upgradeovat, začneme Jeanem, moc upgradeu to nebude. Wow, mám Jeana na dvojce. Co tu máme dál? Dál tady máme Taru, tady můžeme upgradenout na 4. Proč ne? Piper můžeme upgradenout na 2. Proč ne? Franka na 5. Na to ještě stále mám. Rika na 8. No.
Tak to už je out of budget. Rosa může jít teprve na trojku. Klidně. Penny, moje milovaná Penny, může jít na osmičku. Už je předposlední level, že jo, který můžete vůbec mít ve hře. Ale 800 coinů je 800 coinů, na to si ještě asi nějakou chvíli počkám. Pak je tady Daryl taky na osmičku a na to už nemám coiny, takže zbylo mi 486, s tímhle zbytkem budu šetřit. A teďka přecházíme k druhé části videa, což je showdown s Jinem. Jin je brawler, se kterým jsem upřímně snad nikdy nehrál. Možná jsem ho jednou vytáhl do training cave, protože mě zajímalo, jak funguje. Ale nikdy jsem ho neměl na ničem telefonu, nikdy jsem ho neměl na svém telefonu nebo vlastně na svém účtu. A jsem opravdu brutálně zvědavý, jak moc silný tenhle brawler je, protože přiznám se vám, v showdownu mi Jinové většinou natrhnou prdel, takže jsem fakt zvědavý, jak mi to s ním půjde. 1500 jednou ranou. Kdyby 1500, 1050. No jo, je jenom dvojkový, ale je to fakt hodně málo. On vlastně nemá velký range, nebo takhle, on má brutálně veliký range. Ale ta jeho první rána je fakt malinká a ona se pak splitne na další rány. A to už doletěj sakra hodně daleko. Zkusíme si schválně, jak moc daleko. Jo, hodně daleko. Já jsem na Wi-Fi a mě to běží. Takže teď jsem ve křoví. Takže zase klasicky přepnu se na data. Já vůbec nevím, co mi dneska fakt jako šibe. Odpojím si ho z nabíječky. Taky velice riskantní krok, jak už víte, znáte. A užiju si trošku pohodlnější gameplay teďka. Já si schodím mikrofon dolů. Tak, teď na to líp uvidím. No a teď se ze mě stal profesionální hráč Brawl Stars, je to jasný. A proč tam kempíš, frajere? Ne! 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 Já jsem dead. Odpojím telefon z nabíječky. 10 seconds later. Wow, máš vybito, jsi debil. Tak jako tak, na Jinovi jsem měl 0 pohárku, což znamená, že za i 5. místo dostanu 5 pohárku, což je nádherný skóre. Ježiš, teď jsem to rozbil. Jdeme do další hry? Ejo, a ten telefon si přece jenom zapojím, jenom nevím, jak tady udělám. 3 žestky vidím, chci je, ale vím, že je nezískám. A když se to rozdělí? Tak to dává, počkat, to je za 1500, tak když se to rozdělí, tak si docílit toho rozdělení, jestli to dává nějak víc. Wow, no tak počkej, Bibino, ty mě neštvi, ale. Ne, Bibino, vole, boue, nech mě bejt, ach jo. Jako v pohodě jinak, jo? Já jsem myslel superabilitku. Pokud nevíte, jaká je Jinova superabilitka, popíšu. Vystřelí svoji ruku. Jo, já vím, že to zní debilně. Vystřelí svoji ruku a ta ruka si přitáhne vašeho nepřítele k sobě a vy ho následně můžete zabít. Což bych ale opravdu nedělal s Jinem, na kterém nemáte ani jeden Power Cube, a s Jinem, který je na dvojce. To je instantní smrt. To je sebevražda. Rouzo, ty se stihla vyhýlovat, fajn. Dobrý. Posledních 5 brawlerů ve hře, včetně mě, a zatím vlastně úplně nulový výsledky tady, koukám. Ale musím říct, že Jean je úplně perfektní na čištění takovýchhle křoví. Ale Bibina na mě, počkat, já jsem si mohl přitáhnout. Myslím si, že tohle byla zrovna ta chvíle, kdy jsem opravdu mohl. Ne, ona by mě tady oběhla, svině. Ona by tady číhala, to já se bojím. Jo, už běží. Má jich 7? Má 7 Power Cubeů? Já jsem myslel, že to super abilitka dají nějakou damage, že se to přitáhnu, zabijí, že jí to rozmete v omráči nebo něco a pak budu moc střílet. Ne, vůbec nic jí to neudělalo. Třetí místo, 6 pohárků do plusu, krásný. Tohle je jedna z těch fází, kdy za první místo dostáváte 8 pohárků, což se vám prostě běžně nikdy nepovede. Ale s brawlerama, který mají málo pohárků, to je opravdu možný. Zatím se mi Jin mega líbí, musím říct, ale buď si vůbec neumím, nebo prostě, to je prostě slabý. Oproti Bibině, já nevím. Zatím proti mě pomalu nic jiného nešlo než Bibina. Dobře, základ. V téhle hře se budu fakt snažit sbírat Power Cuby, protože showdown je hlavně o Power Cuby. Leon, čau. Tak to táhni, já tady na mě něco, okej, okay, tady nic, tady to vypadá, že taky nic, pecička, Penny, Leon v zádech, kterýho jsem hitnul, jenom tak jsem ho líznul, jo, počkat, tady už to líznutí bylo trošku chutnější, tady taky, já nevím, kdo komu ubližuje víc, no, tak ubralo to něco, ta superabilitka, já si myslím, že ne. Mám pocit, že jsem dal kill, Ogi zabil, jo, můj první kill s Jinem. Nádherný pocit, ale hra příšerná, jo? Já se furt chlubím, jak bych byl bez challenge úplný král Brawl Stars a jak bych pořád vyhrával, ale zatím jsem se úplně nepředved. Jdeme pro čestku, bez pochyby. Druhá čestka, parádní, to se tady nikdo nespawnul do rohu, jako se mnou, to jsem tady sám. To budu mít 2 power cuby. Ta část s ničením čestek je fakt jako unavující, jo? Tak jo, dáme si sandwich. Stejně jako jste to udělali mně v minulý hře, tak teďka udělám sandwich tady Leonovi. Nebo taky ne, protože ostatním hráčům se podaří ze sendviče utíct, mě teda ne. Pem čeká na co?
Prosím, že ti spadlo připojení. Prosím, že ti to spadlo. Skvělý pocit zabít neaktivního hráče. 4 power cuby, tamhle se válí pátej. Pokud na ně někdo vpřeví, tamhle nečeká. Tamhle vidím aj 6. Ne, nemorty zádech, tak to nezvládnu. Zabij se, ne! 408, Skvělý, schoď si powerbanku, třeba jí úplně rozbij. Necelých 500 HP mu zbylo a tohle mohl být fakt dobrý kill. Poslední hra a jako doufám, že dopadne fakt dobře. Teď se budu fakt úplně snažit, budu opatrný, nebudu agresivní a třeba to dotáhnu na top 2. Takže, 2 čestky. Pokud se tady o ně budu s někým prát, tak na ně kašlu. Ten bou by to mohl zdát bez boje, že jo? To by bylo takový hezký gesta. Já ho zaženu prostě. Táhni, tohle si vezmu. Hihihi. Asi jsem přišel jak na to. Bibina. Říkal jsem, že budu opatrný, takže nebav na tady na mě nikdo, že ne. Bibina a Yellow, pojď, svině hnusná. Ne, já chci ještě jednu hru. Vždycky říkám poslední a pak chci ještě jednu, mně to nestačilo. Já se fakt chci s Jinem dobře umístit. Někdy bych mohl udělat video, jak to vypadá, když hraju skutečně dobře Brawl Stars a udělat třeba nějakou kompilaci mých povedených playů, protože... Já mám pocit, že kdybych teďka někomu řekl, že hraju dobře a že tu hru fakt jako běžně ovládám, tak mi to nikdo neuvěří. Yes, je můj. Tara, ta má málo HP, to bych mohl s Jinem docela zkosit, ne? Fight, pojďte. Mějte low, buďte low, ne, ona se di... Ne, běž do háje, Bibino. Kájo, ty seš low, ale víš o tom. Teď nebo nikdy. Tak nikdy. Fajn, dobře, už to nechci dál natahovat. Jean je super brawler, ale musím se s ním naučit a musím taky potkávat míň Bibi, protože zatím jsem tady opravdu nešel proti ničemu jinému. Máme tady dokonce ještě opening, 1 malá čestka, event ticket a 1 větší čestka, 1 big box. 3 gemy. Tohle by bylo pro dnešní video z Brawl Stars všechno, já doufám, že se vám líbilo, pokud jo, tak mi to rozhodně nezapomeňte ukázat v podobě lajku nebo odběru, pokud chcete, můžete mě podpořit i zakoupením mýho merče, který najdete pod prvním odkazem v popisku, a nebo na začátku videa na kartě, protože ta karta tam nejde přidávat 2x, bohužel. Doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud ano, tak mě podpořte, sakra. Doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud jo, tak mi rozhodně nezapomeňte napsat něco hezkého do komentáře, já se na vás těším příště, mějte se krásně a ahoj.